tříletý učební obor zemědělec-farmář je určen pro chlapce a dívky, kteří mají zájem pracovat v rostlinné nebo živočišné výrobě. Úspěšné absolvování oboru je zakončeno výučním listem. Teorii tohoto učebního oboru budete studovat v budově na Hrázi, kde jednotlivé předměty vyučují kvalifikovaní učitelé a mistři odborného výcviku. Hlavní důraz je ale kladen na praktické dovednosti, kde v rámci praxe získáte znalosti a informace o všeobecném zemědělství. Proniknete do tajů rostlinné i živočišné výroby a naučíte se, jak správně hospodařit s půdou. Osvojíte si, jak vysadit různé druhy plodin a také, jak se o ně v průběhu roku starat tak, aby úroda byla vždy kvalitní. V rámci živočišné výroby se seznámíte s tím, jak správně chovat zemědělská zvířata a v neposlední řadě získáte poznatky o všemožných zemědělských strojích. Milovníci koní si zase přijdou na své v rámci praxe ve stájích, kde se budou učit, jak o tato krásná zvířata správně pečovat. Bonusem studia zemědělec-farmář je bezplatné získání řidičského oprávnění jak na osobní a nákladní automobil, tak také na traktor. Absolvování tohoto oboru vám poskytne příležitost najít si své místo na pracovním trhu.